Dva čeští horolezci, kteří jako první zdolali novou cestou himalajskou 7000 Barunce, se vrátili domů. Marek Holeček a Radoslav Groch nahoře strávili neplánovaně 4 dny navíc. Uvězněla je tam sněhová bouře. Trasu severozápadní stěnou nazvali Nebeská past. Vyhublí ještě s několika šrámy a zbytky omrzlin, ale konečně doma po víc než 6 týdnech. Já myslím, že teď měsíce bude dávat dokupy. Marek Holeček a Radoslav Groch zdolali Barunce unikátní cestou. Prvovýstup severní stěnou vyvolal ve světě velký ohlas. 4 dny tvrdýho jako boje a já můžu říct za tu kariéru vlastně nějakých 40 výprav, to můžu hodnotit jako na ten nejvyšší jako level, který se vlastně podařil. Ten náš postup byl pomalejší, protože prostě ty lezecké obtíže byly extrémní. Hora jakoby se bránila, počasí uvěznilo oba horolezce v 7000 metrech, těsně pod vrcholem na 4 dny. Byli téměř bez jídla. Jeden pytlík sušeného masa na den a zhruba třeba 200 ml vody na osobu. Tak jako nemyslíš, že tohle jste takový, jako námořníci píšou do flašky, no, na poslední odvěří. Ani cesta do Čech nebyla jednoduchá, taky Nepál bojuje s epidemií koronaviru. Sehnat letenky bylo obtížné. Už krátce po návratu mají ale oba horolezci v hlavách další plány. Příští rok chtějí zdolat Mašebrún. Je to prostě problematická stěna a ten samotný kopec končí kousek po 8000. Vrchol této pákistánské hory nikdo nezdolal už 30 let. Erik Kneifl, Česká televize.